Autor projektu Pravda o vodě Radek Novotný. Dobrý den. Kdo nejvíc získává peněz nebo vůbec zisku na hospodaření s vodou, tedy na prodej vody občanům? V současné době zahraniční firmy. Jak je to možné? Je to dano formou privatizace v podstatě původně státních podniků do rukou měst a obcí a následně v podstatě geniálním know-how zahraničních firm, které použili praktiky a formu v podstatě různých vstupů a prezentace mediální, velmi dobré mediální prezentace, kdy byly prezentovány jako strategičtí investoři a dostali se do pozic těch správců monopolu tou formou, že vlastně vyměnili ty původní vodárny pozici toho, kdo ovládá peněžní toky a ten, kdo je oprávněn inkasovat ziskovou marži.